Don't let me down. Vidíte, tak základ make-upu už mám hotový a budeme dělat teďka hlavně oči a vrhneme se teda na oči a jelikož Coachella je prostě nebo jakýkoliv letní festival a tak, je to prostě v létě a léto je o bronzovém líčení a všechno je bronzový, takže určitě dneska uděláme takový oranžový bronzový líčení a u tohohle festivalového looku prostě vůbec nemusíte se stydět nic, úplně nechat prostě volno vaší fantazii. Já na ten make-up look budu používat paletku od Too Faced, což je jejich peach paletka, Sweet Peach. Jako základní barvu použiju barvu Georgia, což je taková světlá, matná, růžová, růžovo-oranžová. A normálně rozmazávacím blending brushem to začnu rozmazávat takhle vlastně směrem k obočí. Když tam mám tu základní barvu, tak použiju tuhle úplně takovou oranžovou a ta se jmenuje Candied Peach, tady tahle. A rozmažu ji vlastně do té první barvy, do té Georgia, tady takhle nad to pohyblivý víčko zase trošku nahoru. Přimíchám tady tu Samriam teplou hnědou takhle do toho vnějšího koutku oka. Na pohyblivý víčko aplikuju Lucious, což je taková šampaň světlá třpitivá barva. A to dám teda na celý pohyblivý víčko. Tu třpitivou barvu Lucious dám i takhle od toho vnitřního koutku, tak zhruba do půlky. Prostředka, kde spojím vlastně ty dvě barvy. Takže ty stíny mám hotový. Přijde mi, že linka úplně klasicky patří k tomu Coachella stylu, takže udělám černou linku na horním víčku. Já používám Sephora Finger Liner. A jelikož si vůbec nedokážu představit, že bych šla na nějaký festival bez umělých řas k takovým linkám, tak 100% přidám i řasy a mám tady od Make Up For Ever, jsou to 157, myslím, jsou z té starší kolekce. Vezmu si lepidlo Duo, dám takovou tenkou vrstvu. A jelikož tohle líčení na festivalu chci trošku extravagantní, tak vezmu ten teplej hnědej bronzový stín, který jsme dávali do toho vnějšího koutku oka a rozmažu ten stín takhle směrem s tím bronzerem k tomu obočí i takhle nahoru. A
jako do toho káčela stylu se vždycky dělají nějakou bílou linku obrazce nebo jenom tečky a tak, tak já tady vytvořím jakoby takovou čelenku s bílýma linkama od Inglotu v odstínu 76. Takže make-up máme celkově hotový, teďka jenom si udělám nějaký copánek malej nebo něco. Vlasy jsem si natočila, mám ráda, když tady k tomu stylu jsou vlasy natočený takový ty beachy waves, takový ty jak od pláže. A proto si klasicky jenom takový malej tenký copánek. Ty vlasy ještě jenom tak natupíruju. Nic úplně pracního. Teďka už jenom rty. Na rty hodím matnou rtěnku, protože když jdete na festival, tak chcete, aby to drželo dlouho a vůbec, abyste se o to nemuseli starat. Takže já dám Anastasia Beverly Hills matnou rtěnku v odstínu Dolce. Je to taková peach barva, zase do broskova, trošku do oranžová, co nám bude ladit k tomu make-upu. A ještě co bych hodila do toho stylu, tak se rozhodně hodí nějaká čelenka s nějakýma kytičkama, já tady mám bílou, což mi bude ladit k tomu make-upu i k outfitu. Poslední věc, která 100% nemůže chybět, tak jsou zlatý tetování na tělo, který bych si asi, myslím si, že nejvíce toho hodí, když se to dáte takhle na ruku, jakoby takovej náramek. Takže ještě hodíme tohle. Takže úplně celkový look máme hotový, dala jsem si to tetování, dala jsem si teda dvě, jedno tlustší, jedno tenčí. Je to tak do zlatová, strašně se to k tomu hodí, oni si dávají hodně do toho stylu, i to tetování na obličej k tomu make-upu, i třeba na záda nebo tak do dekoltu, vypadá to úplně nádherně. I vlastně mám ten outfit k tomu sladěný, mám tričko, pod tím mám takovej top zkrácený s třásněma. A šortky vysoký. Takže tohle je Coachella festivalový make-up. Vám, že se vám moc líbil a že se budete mít hezky a že se určitě uvidíme u dalších mých videí. Tak ahoj!